Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u karetního vhledu. Já si tady budu chvilinku míchat karty jak nahoře, tak k dole. No a uvidíme, co se nám tady vlastně rozkryje. Teď mi chodí, jestli náhodou to není nějaké moc tmavé všechno. Tak. Snad to teď líp vidíte. No tak. Mrkneme na to, co nám ty karty chtějí vlastně povědět. Vzoru, která chce jako nejvíc něco říct. Chodí. Soukolí. Princip nahoře dát hlavy dohromady. Princip dole odvaha myslet. Vměšování jako syntéza, soukolí jako výsledek. Tak. Já to tuším říkám trošku jinak, než je to, já si vezmu krabičku. Je to uvedený na krabičce, ale počkejte, přečteme si to. Je to velmi jednoduchý princip čtení z karet, říká krabička. A něco je nahoře, to je horní řádek, a to se vztahuje k tomu, co je, což je spodní řádek. Toto vědění ovlivňuje realitu, prostřední řádek, a ta se syntetizuje, název karty. Já říkám syntéze tomu, což je jakási realita, která se pak syntetizuje v ten výsledek. Ale myslím si, že to víceméně nevadí. Zeptej se na svou otázku, vytáhni jednu kartu a získej vhled z hůry, z tvé vlastní perspektivy a možná výsledek a možný výsledek tvé cesty. Takže tím, že jsme vytáhli tuhle kartu, jsme získali vhled z hůry, což je to dát hlavy dohromady. Vhled z vlastní perspektivy vaší, což je ta odvaha myslet. A možný výsledek té cesty, což je vměšování a skutečnost se rozzáří, až když začne vlastně fungovat to soukolí. Tak. Teď mi chodí zmínit, že tyhle ty karty podpořila Vladislava Dovková jako patronka. Tak. Soukolí. Dát hlavy dohromady. Vhled z hůry. To znamená, z pohledu z hůry jedete moc samostatně. Vlastně se s nikým moc neradíte. Vlastně si uděláte svůj obrázek, svůj názor, procítíte si ho a rozhodnete si to. Že v té záležitosti potřebujete i toho druhého, který udělá to samý. A vy si pak ty věci můžete sdělit. A když si to sdělíte, tak počkáte na to, jak to ovlivní to, co jste si tady sami už vyredukovali. A i u toho druhého to něco způsobí. A pak může přijít otázka, tak co ti k tomu přišlo ve výsledku? Tak co ti k tomu ještě přišlo? Přišlo ti k tomu ještě něco? Odvaha myslet. To je to z vaší perspektivy. Co znamená, vy máte odvahu myslet. Co není, že byste neuměli myslet, neuměli něco vymyslet, konec konců. A z vaší perspektivy, ale zapomínáte na toho druhého. Že
že ho nezapojíte do toho procesu. Teprve, až když akceptujete to, že máte dát hlavu dohromady, tak se začnete trošku i vměšovat do záležitostí toho druhého. To je to vměšování. Že vlastně začíná nějaká porada. Tím, že zapomínáte na toho druhého, nebo ten druhý také může zapomínat na vás, z toho vzniká to vměšování. To znamená, není to nic zavedeného. Není to nic, co by bylo ve vědomí vás nebo toho druhého. Že byste se třeba mohli radit, že by to mohlo být normální. A proč to tam není, tak je tam to vměšování. Že ten jeden může vybuchnout. Co se vůbec staráš, nech mě na pokoji, co jsi, nikdy ses nezajímala. Znáte to? Že je potřeba to dělat častěji, možná i v nějakých běžnějších věcech, než zrovna v těch, kterých to právě teď řešíte. Protože syntézou je soukolí. Tedy teď nejde o to, abyste vyřešili konkrétně tu věc, kterou chcete vyřešit, že vám přijde nesmírně důležitá, ale vy máte na starosti celé to soukolí, aby se vůbec vlastně rozjelo. Takže vy ho vlastně nejdřív musíte vyčistit. Je to jako, když byste koupili starý mlejn, tak byste nejdřív odvezli nějaký sutiny, odvezli byste rozbitý nábytek, rozbitý zařízení, pak byste to vyčistili, vymetli a pak byste teprve začali přemýšlet nad tím, co je kde potřeba opravit, tak byste museli pozvat toho opraváře, aby vám tadyhle vložil kolečko, aby se vám to mlýnský kolo vůbec roztočilo a pak zjistíte, že vám chybí přívod vody a že vlastně stejnak nemůžete mlít mouku. Takže vaší starostí nejvyšší teď je, jak udělat, aby začalo fungovat to soukolí. To znamená, častěji se bude se muset vměšovat do těch záležitostí. A teď si vezmeme tu přehnanou reakci. Co se staráš, nikdy se přece o nic nestarala. Jako kdyby jste se měl starat o nějaké jednotlivosti. Nejenom o to zásadní. A chodí mi říct, že tu je nějaký kalkul, nějaká vypočítavost. Že vlastně to, proč jsem se nikdy doposud nestaral, jestli tam ten druhý stojí a něco chce k tomu říct, je, že jsem si vlastně chtěl vždycky prosadit tu svou. Což v tomto případě není gro. Protože tady je to o tom dát hlavy dohromady, což neznamená udělat útok, ale dát hlavy dohromady asi tímhle způsobem. Jako je to o nás. Není to o mně, není to o tobě, je to o tom, co je nejlepší pro nás dva. A tam není prostor pro sobectví. Tam není prostor pro prosazování své vlastní cesty. Takže je to o tom umět se toho druhého taky zeptat. Ne s cílem ho zmanipulovat a dotlačit do toho, co chci já. No jakou máš představu o víkendu ty? Co bys rád dělal? Já bych chtěla tohle. Myslíš, že to můžeme nějak vymyslet? Jo, něco v tom duchu. Něco v tom duchu. A pak vám z toho vyjde, tak sobotu pojedeme k mojí babičce a v neděli k tvojí. Já to teď dávám úplně na těch nejjednodušších situacích. Jenom abychom to pochopili. Samozřejmě, že to může fungovat v mnoha jiných případech. K nějakému řešení dojdete. Třeba tenhle víkend pojedete k vaší babičce a příští víkend k jeho babičce. Rozumíme si?
Tak jo. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.